Dobrý večer ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře byla dnes 5. listopadu 2012 za přítomnosti státního dozoru a notáře vylosována tato čísla. Královské číslo 15, 4, 7, 8, 14, 22, 23, 27, 28, 29, 33, 35, 49, 50, 51, 53, 57, 60, 71 a 79. Šance 1 734 972. Záznam losování můžete sledovat na web.